Ahoj, já jsem Ohana z Ohana z World of Pure Imagination a vítám vás u knižního povídání za měsíce únor a březen. Úplně na začátek bych chtěla uvítat všechny nové odběratele a prostě vůbec lidi, kteří se chodí dívat na moje videa, protože počet odběratelů teď strašně stoupnul, je vás už přes 400, což mi prostě úplně... To je úžasné číslo, jako strašně děkuju. A speciálně bych teda chtěla uvítat jednoho vlastně velice vzácného nováčka mezi námi, který teď zavítal na moje videa a mě to udělalo strašnou radost. Takže ahoj, vítej. Tak za tyhle ty dva měsíce, nebo teda víte, jak to funguje, jsem přečetla 4 knížky. Zase to není nic moc extra, obzvlášť když vezmu v potaz, že jsem jednu z nich nedočetla, ale prostě, nevím, nějak teďko nebyla tolik moc nálada. Takže první knížka, kterou jsem přečetla, je vlastně recenzní výtisk, je to Tessera od Luďka Velarta. Ona se strašně leskne, takže já vám jenom takhle jakože ukážu a zase ji dám pryč, protože jinak byste tady měli odlesky po celé obrazovce. Tahle ta knížka je vlastně, jak oni to tady píšou, komediální, steampunkově laděná postapokalyptická sci-fi kovbojka. Je to o... jak on se jmenuje? Vidíte to? Už zase nejsem připravená. Felonem. O Felonem, což je... takový pán, vlastně je to věděnec, řekněme, který žije na planetě Tessera. Planeta Tessera je vlastně vězeňská planeta, ze které se nedá nijak uniknout. Její hlavní zvláštností je, že je hranatá. Je to vlastně krychlička pěkná, myslím. No a každopádně Felone tam vlastně žije v komunitě právě podobných vyděděnců, jako je on, kteří tam byli odsouzeni vlastně na doživotí, protože už se odsud nedá dostat. A je to vlastně o tom, že tam objevuje nějaké tajemství. Tak daleko já jsem se právě nedostala, protože jsem měla s touhle knížkou velice zásadní problém. Ona zní zajímavě, jakoby ta anotace, prostě všechno to vypadalo pěkně. Problém byl v tom, že tahle knížka mně přijde, že ten autor se hodně vlastně nechával inspirovat Stopařovým průvodcem a podobnými knihami, jestli teda existuje něco podobného jako Stopařův průvodce. Prostě ten styl toho humoru, prostě ta absurdnost a tohle to mi přišlo hodně podobné a jakoby to bych ocenila. Problém, který s tímhle s tím mám, je, že vlastně Luděk Velard má strašně moc nápadů. Opravdu strašně moc a on vlastně se rozhodl všechny ty nápady do té knížky vložit. On prostě, jako kdyby vybral některé ty zajímavější, dal je tam, aby vytvořil ten svět, prostě ta stvoření, která tam žijí a tohle to. A pak se víc jakoby věnoval tomu příběhu, tak by to bylo tisíckrát lepší, protože takhle to bylo vážně strašně jenom nahuštěné vlastně těmi jeho nápady, jak to tam může fungovat, jaká tam můžou žít stvoření, jaký jsou tam lidé, jaké jsou tam vlastně ty jednotlivé postavy. A tolik času stráví tím, že vlastně vás uvádí do tohohle z toho světa, že za těch prvních 100 stránek, které jsem tomu dala, se vlastně prakticky žádný příběh nestihl udát. Což prostě jakoby je to skvělé, je to úplně jiný svět, než na který jsme zvyklí, takže je potřeba ho nějak prostě uvést, nějak popsat nějaké ty zákonitosti, které tam fungují oproti tomu našemu a takhle. Jako super, jo, já to beru, ale prostě co je moc a mně přišlo, že tenhle ten autor prostě měl ty nápady trošičku editovat, trošičku ubrat a víc právě se věnovat na propracování toho příběhu. Takže ačkoliv je tahle knížka tenoučka, má nějakých 240 stránek, tak já jsem prostě už po 100 stránkách to musela vzdát, protože prostě bych to nedala, jako to nešlo to, vážně ne. Tak, potom jsem četla knížku Miniaturista od Jessie Burtonové. Tahle se knížka vypadala hodně zajímavě, je to vlastně o mladičké dívce, která je provdaná za bohatého, lehce stárnoucího podnikatele v nějakém 17. století v Nizozemsku. A tahle ta dívka teda přijde do jeho domu, zjistí, že ten podnikatel kvůli svému podnikání je neustále pryč, takže tráví čas s jeho sestrou, která mu vlastně vedla do teďka domácnost a nějak se toho nechce vzdát, i když se pán oženil, a s jeho služkou a černošským sluhou vlastně v obrovitánském podivném studeném domě v Amsterdamu.
Tahle ta vlastně knížka je teda o tom, jak ona tam je provdaná. Ten manžel jí jako svatební dar dá miniaturu jejich domu a ona si od miniaturisty objedná vlastně jeho vybavení a postupně dostává tady úplné balíčky právě od toho miniaturisty, které jí maličko vlastně se prolínají do toho skutečného života, jako by ta miniaturistka jí nějak sledovala. Každopádně, podle anotace to znělo, že to bude mnohem tajuplnější, řekněme prostě, že tam víc bude jakoby toho právě o té miniaturistce, takže i když se mi to líbilo hodně a ten příběh byl skutečně zajímavý, odhalování tajemství prostě všech těch lidí v tom domě rozhodně stálo za to, tak prostě čekala jsem od toho trošičku víc, čekala jsem, že to bude hodně teda jiná knížka, než jakou jsem nakonec dostala, takže i když ta, kterou jsem nakonec přečetla, nebyla špatná, tak prostě víc než 3 hvězdičky jsem tomu nakonec nedala, takže 3 hvězdičky z 5. Potom jsem přečetla knížku, kterou tady teď nemám, protože mi ji půjčovala kolegyně z práce, takže když jsem ji dočetla, tak jsem ji hned musela vrátit, nebo nemusela, ale já z toho mám potom lepší pocit. A to je Biomanželka od Michala Vivega. Tahle se knížka je o páru, kde vlastně slavný spisovatel si vzal malou mladičkou naivní husičku, dal jí všechno, co chtěla, domeček někde na venkově za Prahou, prostě 2 děti, super. No a postupně zjišťuje, že jeho žena se z té naivní husičky mění ve velice aktivní, feministicky založenou manželku, která vlastně spíš než o jeho blaho se stará právě o tu rodinu a ten domeček a biozahrádku a mateřské centrum a prostě spoustu takovýchhle těch new age kravin, které, no. A prostě ten manžel se cítí strašně odsunutý, takže celý tenhle ten příběh je vlastně vyprávěný tím stylem, že on odejde z domu asi na 2 dny a prolíná se vlastně tam ta jeho současná linie, kdy teda utekl z toho domu, s vyprávěním o tom, proč vlastně z toho domu odešel, proč vlastně mají s tou manželkou takové problémy a prostě všechno tohle o tom jejich vztahu. Jako knížka to byla zajímavá, nebyla tak vtipná, jak jsem čekala, protože přece jenom od Vivega má člověk taková určitá očekávání. Jako občas jsem se zasmála, občas jsem se docela nudila, takže nevím, no, přišlo mi to takové hodně, no, prostě taková průměrná knížka, neurazí, nijak zvlášť nenatchne. Takže Biomanželka dostala taky 3 hvězdičky z 5. A potom poslední knížka, kterou jsem přečetla za tenhle ten měsíc, je Tím všechno začíná od Robin Schneiderové. Tahle mě úplně strašně nadchnula, to je tak skvělá, úžasná prostě věc, no. Tahle knížka je o Ezrovi, který je středoškolák někde tamhle v Americe a v nějakých 16-17 letech vlastně byl účastníkem nehody, nebo prostě najelo do jeho auta cizí auto a on vlastně přišel, nebo nepřišel, jak to říct, prostě má tak pochroumané koleno, že už nemůže se dál věnovat tomu, co doteďka dělal. On byl vlastně velice dobrý tenisový hráč, reprezentoval svoji školu, měl díky tomu nalinkovanou budoucnost, protože měl dostat stipendium na vysokou školu a pokračovat dál, byl velice populární, protože byl ten sportovec, že jo. No a teď najednou vlastně kvůli tomu kolenu už hrát nemůže, takže přijde o svoje kamarády, protože prostě neví, co by se s nima dál povídal a musí si najít vlastně nové místo v životě, úplně vlastně změnit celou svoji vlastně identitu, protože doteďka to byl ten populární sportovec a teď najednou není ani jedno. A pomáhá mu v tom samozřejmě parta skvělých nerdů, kamarádů a jedna ta nejlepší nerdka Cassidy, do které se samozřejmě zamiluje, je tam ta příběhová linie romantická. Ale co bylo tak skvělé na tohle té knížce, kromě toho, že teda se z populárního kluka najednou vlastně stává ten nerd, který prostě zjišťuje, že má ty zájmy celou dobu, že prostě jenom se jim tolik nevěnoval, nedával je tak najevo na veřejnosti. A co tam bylo úplně skvělé, je vlastně, jsou odkazy na popkulturu, které mě tam hodně, hodně pobavily, když prostě tam jako zmíní doktora Who a takovéhle věci, které prostě člověk obvykle v knížkách nepotká. Ale hodně se mi líbil vlastně styl,
kterým Robin Schneiderová píše, kdy vlastně ona píše hodně, hodně otevřeně. Takže když prostě tam máte romantickou scénku, kde oni se tam líbají pod ohňostrojem a potom ona tu kapitolu, prostě celou tu scénu vlastně zakončí tím, že ta dívka do té doby nevěděla, že on je žid, což prostě, že jo, má určitý význam v té situaci, no tak prostě to člověka tak docela pobaví. Takže já jsem se u ní skvěle bavila, skvěle jsem se zasmála, bylo to hodně čtivé, hodně prostě zajímavé, vážně mě prostě bavilo zjišťovat, co teda se stane s těmhle postavama dál. Takže tahle knížka, i když si je možná úplně nezaslouží, ale prostě já jsem měla dobrou náladu, konečně jsem přečetla něco hodně dobrého po všech těch průměrných, co jsem doteďka měla, takže dostala 5 hvězdiček z 5. Tak. A to už je všechno, co jsem za tenhle ten měsíc přečetla. Já vím, že toho není moc, ale můžete se za 2 týdny těšit zase na další video. Tentokrát to bude co je nového a bude to taky takové chudší, protože teď se snažím být nějakou dobu zase hodná a trošku šetřit. A přece jenom teď jsem tolik nečetla a hodně jsem nakupovala, takže to potřebujeme zase trošičku vyrovnat. Takže to je všechno, zatím se mějte krásně, napište mi dolů do komentářů, co zajímavého jste přečetli. Vy, jestli máte něco, co byste mi je chtěli jen tak říct, třeba jak se máte, tak mi to taky můžete říct. A no prostě mějte se krásně a zatím ahoj!